Tady je Čestmír Strakatý. Vítejte u dalšího dílu mého podcastu. Předem moc děkuji za všechnu podporu na herohero.co lomeno Čestmír. Mým hostem, nebo mojí hostkou, možná bych měl říct, dnes je zpěvačka a hudebnice Eva Farná. Vítám tě, ahoj. Ahoj. Hostka mě napadá. Já se <laughs> no, na to občas ptám lidí. Máš, máš, to ráda? Vadí ti to? Jak, jak, jak se na tohle to díváš? Mám no, to vůbec žádný. Žádný jako vztah. vztah. Neu... Když host, tak se neurazím. Nebo... A když řeknu hostka, tak se taky neurazíš. Ne. Ne, Ty jsi nedávno to, oslavila 30. narozeniny, mm. velmi nedávno, to jsou v podstatě je to, je to pár dní. Jo. Uh, když se podíváš na to, co máš za sebou, na tu kariéru, nelituješ toho, že jsi do toho šla? Nelituješ toho, že teď prostě žiješ na uh, očích lidí, že uh, možná nemáš tolik soukromí, kolik bys si přála, že jsi prostě od 12 let, mm -hmm. od 11 12. let na koncertech venku? Mm, Nelituju toho, protože nevím, o co jsem přišla vlastně. Nemůžeš litovat ni ničeho, co jako nevíš, co ti uniklo. Já mám, já mám radost z toho, kde jsem, co kolem sebe mám a jestli to obnášelo začít ve 12. abych tady byla spokojená teďka, tak je to v pohodě. Nelituju jako toho, že jsem měla z deseti akcí na Gimplu jednu nebo že jsem moc s kámošema nechodila do čajovny v pátky nebo tak tyhle ty jako věci, že jsem už zmizela na koncerty, ale já to mám fakt hrozně ráda a myslím si, že jsem prostě jenom brzo našla to, co mě fakticky naplňuje, baví a v čem cítím naprostou flow. Jak když prostě zpívám, tak já nevím, mám vůbec čas. Já bych tam jako vůbec to, musím ho vnímat, protože taky mám prostě časomíru, že jsem na festi, jako moďku, ale, ale obecně prostě vůbec jako přestanu absolutně třeba vnímat bolest, strach, jako různé emoce, nepříjemný a tak. No, až to takhle vním. to funguje? Až takhle. Že to, jsem to fakt je až měla, takhle mm, jako terapeutický? Jako pro mě asi jo, já jsem měla fakt nějaký třeba bolesti, bylo mi blbě a byla jsem prostě před koncertem a říkám, ty jako, já to prostě nedám, jako co mám dělat? A musela jsem se hecnout, tak nějak asi adrenalin, to jsou nějaké věci, kterým nerozumím, se v těle. Ale prostě vyšla jsem tam a, a na tu hodinu to prostě nebylo. No, jsem to nějakou. A když se říkala, že jsi měla flow, hmm? tak ono to je typicky um, slovo, které používá třeba Marian Jelinek, je jeden hmm. takový poměrně známý kouč a trenér a tak dále, že to je takový ten, ten stav, do kterého se jako dostaneš, kdy hmm. uh, jakoby funguješ líp. Mm -hmm. Tohle je slovo, který používáš záměrně? nebo? Jo, já si myslím, že fungu jako. Jsem, jsem soustředěná, jsem naprosto nevnímám nic jiného. Jsem v tom, to, já, já to zase taky znám od jednoho, uh, jednoho takového jako lektora. Pomeno, jo, od jednoho <laughs> lektora, eh, který to používal v kontextu výchovy dětí. Mm -hmm. Že vlastně ne, nevyrušovat, když jsou v tom flow a sledovat to, co to, co je fakt baví, kdy nevnímají ten čas, kdy jsou naprosto zaž zaž zažraní do toho, že přestanou vnímat, že mají hlad, já nevím, tyhle ty jako věci. A pak poznáš, že jsou věci, do kterých je nutíš a chceš, aby tohle dělali víc, tak jako se věnujete, ale jsou pak činnosti, ve kterých cítíš, to dítě je ve flow. A já mám tohle na tom pódiu. Myslím si, že to fakt to flow jako používám záměrně, že to správně chápu to slovo. Já myslím, že, já myslím, že ho chápeš tak, jako máš chápat. Uh, takže jsi jako, <sík> tak korektiv, takže jsi jako to dítě, takže, dítě si hraje. Jo, já mám prostě práci, která mě baví a která je pro mě, nevnímám to tedy jako práci, protože dělám něco, co mě baví. Hmm. A to je strašně hezký, když říkáš, že vlastně strašně brzo si našla něco, co tě naplňuje. To znamená, že ty jsi si třeba už v těch 13, 14, já nevím, už jsi si jakoby uvědomovala, že OK, tohle je, je všechno. Ne, já jsem vždycky měla jako zadní vrátka vždycky na začátku, když jsem studovala, si, studovala přesně v 11 se podepisovala smlouva, respektive moji rodiče podepisovali smlouvu na pět let s producentem a dali jsme si cíl, že teda OK, zkusíme tu tu kariéru, protože tady někdo ve mně věří, kdo tomu má rozumět a mě to baví, takže do toho půjdu, ale dali jsme si ruku na to, že prostě budu mít maturitu. Takže my jsme s rodičema vlastně se takhle domluvili, takže pro mě to studium vždycky bylo důležité, protože bylo to součástí dílu prostě. A šla jsem k té maturitě a pak s tím, že jsem vlastně z rodiny, moji rodiče jsou vysokoškoláci, tak jsem automaticky šla na vysokou školu, šla jsem do Varšavy na práva, dostala jsem se tam, byla jsem tam rok a pak jsem už zjistila, že to nezvládám. Ale vlastně ty zadní vratka jsem si nechávala hrozně dlouho, do těch, do těch 19, 18, 19. No, a v těch 19, když jsi byla na těch právech, tak bylo to těžký rozhodování říci, Teď už teda je to všechno na jednu kartu a tady už nebudu právnička, protože mm -hmm. prostě, ale budu jenom jo. zpěvačka. Je pravda, že tehdy už jsi měla úspěch nějakých 11 let zpátky, to už asi byla Eva Farna jako pojem. Zároveň člověk nikdy nevíš, jo? No, to je taková branže, kde jako nikdy nevíš, přijde mladší, hubenější, rozumíš. Jako prostě bylo takové. A já jsem to vždycky cítila, že dneska si to užijí, ale jako pardon, neposer se z toho, protože nevíš, co bude zítra. Prostě. A máš to tak i teď? Jo, vždycky. Že si říkáš, teď naplňuju tu autu arénu, ale když ji nenaplním, koncert nebude dobrý, nepovede se mi další album, tak je možný, že uh, prostě už to, už, to, už to nebude přijdou mladší. A to, to je třeba i teďka taková vlna podle mě v Polsku, že teďka v Čechách mám takový jako pro mě příjemný velmi čas, že máme prostě super koncerty, jsem s nima strašně spokojená, máme na ně poptávky, uh, mám tu autuaranu, kterou chystám, prostě je to můj největší koncert, který jsem kdy hrál z těch 17 let. Uh, deska u mami měla krásný recenze, prostě takový jako dobrý, do, dobrý... Uh, dobrý čas, si myslím, pro mě, ale o to zase více to sinusejně vychýlilo dolů v tom Polsku, kterému se mi teďka míň. Takže tam prostě jsou mladší holky, které nemají dvě děti a jsou v tom nasazy naplno a prostě je doma za sebou brutální vydavatelství a šlapou do toho, je to čtyřikrát větší zemi. Takže tam teďka mám útlum a prostě tak nějak jako snažím se to vyrovnávat. Občas je to lepší v Čechách, občas lepší v Polsku. Ale jako já si uvědomu tu konečnost toho, že to jako je furt jenom furt je jenom sláva, furt je jenom hype, furt je to jenom něco, co hmm. jako pomíjí. A čím ta doba je m, víc Spotifyová a víc streamingová. Možná spíš TikToková, ne? Taková ta a úplně TikToková zkracená. Uh, prostě. no, tak tím víc, tím častěji pomíjí prostě. No. To Se jako někdo vystřelí jiný a čau. Takže já se to moc dobře uvědomuji, zároveň vím, že tam už nějakých těch 17 let práce je, učím se v tom pořád se vyvíjet a reagovat na to, jak se ten trh vyvíjí. No, no a co bude chtěla až uh... Spotifyová a TikToková doba, a třeba to nesase. umře nějaký. Prostě. Teď máš za sebou Anděla, máš za sebou Slavíka, máš, teď jo. máš tu autu arenu, kterou uh, nějakým způsobem naplňuješ. Uh, ale tak jako bavíme se o tom, že je to pomíjivé a že ty si to uvědomuješ, tak hmm. už si musíš uvědomovat i to, možná, nevím, hmm. jestli o tom přemýšlíš. Co potom? No jasně. Já jsem, když jsem vlastně, abych se dostala trošku na začátek naší diskuze. Uh, když jsem se rozhodla opustit tu školu o tom prváku. Mě vždycky zajímalo autorský právo, proto jsem šla na práva. Přišlo mi to super, přišlo mi to neprovádaný, přišlo mi to hodně kreativní tím, že jako těch výkladů tam je strašně moc a není to tak, je to pro mě hodně o té interpretaci. Takže mě to zajímalo. Zjistila jsem, že to nedávám, prostě spojit s kariérou a ještě jsem si v ten moment vlastně uvědomovala, za což jsem hrozně ráda, ten prvek toho ne um, nepřehnat to, že budu strašně moc pracovat a strašně moc studovat, abych byla někým a po cestě tak nějak ztratila všechny kámoše, celý život a možnost poznat třeba svého muže nebo chápeš, jako žít. Yeah, prostě. yeah. Kdybych tohle dělala, tak v těch 25 místo, abych porodila našeho prvního syna, tak bych asi dokončila školu a začala prostě žít nějak asi později. Takže se musela se nějak rozhodnout, probírala jsem to s těmi rodičema a ty mě hrozně podpořili to jsem se toho nejvíc bála, víš, že jako, že řeknu, hele, já prostě budu, jak jsi říkal, jenom zpěvačka, ne, ale já to jsem to nemyslela, jako, že to myslíš špatně, ale je to tak prostě. Já jsem to ani neřekl, myslím, no, jenom myslím se to <laughs> <laughs> ale v podstatě, <laughs> je to tak, jako v podstatě je, že uh, jsi, jsem zpěvačka, ještě bez titula, jsem nechodila na konzervatoř nebo takového, takže jsem fakt zpěvačka ve flow. <laughs> A k tomu budu mít maturitu. Nebudu prostě vysokoškolák. A rodiče řekli, hele, ty ale děláš něco, co tě baví, živí tě to skvěle. A dělala by zpráva, aby si někdo o tobě pomyslel, že jsi dostatečně chytrá. Druhá část by si pomyslela, že stejně si to zaplatila. A třeba bys to ani nebyla dobrá. Hmm. A určitě by se musela těch právníků je strašně moc a musela by se prostě svoji pozici zase budovat od nuly. Takže vlastně mě podpořili v tom, že studujeme pro to, abychom měli práci a já jsem tu práci, která mě baví, měla. Takže mě to naprosto úplně, mě osvobodili od nějaký tíhy, které jsem cítila jako nějaké yeah. vděčnosti, odpovědnosti určitě rodičům, nevím. Tak ten tlak jsem povlila a vlastně jsem založila svoji agenturu a od té doby se věnu tomu zpívání tak nějak víc, víc komplexněji. Od tvoření té hudby jako takový, od autorství, přes vydávání těch písníček. Řešení prostě distribuce klipů, takže i ty kreativy, ale i ty druhé stránky. A to mě vlastně pořád rozvíjí. A až přijde ten moment, kdy nebudu moc zpívat, nebudu, nebudu třeba chtít už se přizpůsobovat trhu, nebo kdo ví co, nebudu prostě už žádaná nějak, tak věřím, že ty zkušenosti, které jsem si nabila, prostě bych mohla zkusit poskytovat jako jinému. Hmm. A vydávat nějaký mladý uh, umělce, kterým bych byla schopná něco třeba říct, a zároveň oni by mě učili spoustu věcí. A, a taky se snažím nebýt kreten a, a, se si, a za těch 17 let i, si něco odkládat bokem a investovat. No, že? že to není jako bohemský život, úplně. Jasný. Jo, jasný, takže rentier a pasivní příjem. <laughs> rentier úplně ne, ale pasivní příjem budovat si myslím, že je rozumná věc. A tak to je. Vlastně hrozně, hrozně hezký, že k tomu přistupuješ takhle racionálně a říkáš, uh, myslím na zadní vrátka, myslím na agenturu, mám nějakou prostě věci mm -hmm. a zároveň nejsem kretén, <laughs> což, je, což je vždycky <laughs> dobrý v životě, myslím. A, a prostě myslíš i na tohle. Myslím, že ne, ne, ne úplně moc lidí v, v tom biznesu má takhle. Ne? Já to nevím. Um, já jsem po trošku tabulkář jako vlastně. <laughs> Můj ekonom ekonom a, a má rád všechno jako srovnaný a mě to tam trošku mám takže já mám vlastně tu kreativní, tu divokou čas na to podu, ale mám i to, že já potřebuji věci v pořádku a potřebuji jako mít přehled. Já prostě bych nezvládla být takový úplně jako bohem, který neví a neví, co bude zítra a tak jako no a já to mám rád docela trošku, trošku myslet na ty zadní vrátka, myslet na to, abych měla vlastně svobodu v té hudbě. Hmm. Protože může přijít moment, kdy prostě na té tlačí přesně rády a chtějí takový single a lidi takový a aby měl svobodu v něčem, co má být svobodný, umění má být svobodný, tak si myslím, že je dobrý myslet na to, aby byl jako nějak v pohodě. No. no. ale tak to přece je, ne? Rádia trochu, nebo já nevím, jestli rádia tlačí, ale to, že si ty musíš nějakým způsobem Uh, nebo ne, ne, nemusíš, ale možná uh, prostě někam se to vyvíjí a ty se v tom nějakým způsobem hledáš, a tvoje hudba je nějaká. A tvoje hudba se taky vyvíjí, protože mm -hmm. uh, nevím, ta diska u mamy je, je asi hodně jiná, než mm -hmm. věci, které si dělala třeba před deseti lety. To mm -hmm. jsou vlastně úplně jiné věci. A je pravda, že se vyvíjí ten vkus, ale vyvíjí se i vkus rádiový a tak dále. A ty si o tom mluvila opakovaně, jak vlastně těžký pro tebe je, dostat se do těch rádií a mm -hmm. nějakým způsobem oslovit i ty lidi tam na druhou stranu. Na těch koncertech ty lidi furt máš. A já jsem jo. i ve varech uh, viděl, jak za tebou lidi chodí a jak mm -hmm. vlastně co pro ně, co pro ně znamená, že ti mají zjevně, zjevně asi rádi možná jako člověka a, a tak dále. Ale ale ta svoboda je vždycky relativní v té hudbě, ne? Jo. Nebo nebo pro člověka, který chce být jako mainstream a ty jsi, nebo pop, mm -hmm, jsem, mm -hmm. pop a chceš dát tu hudbu pro lidi, mm -hmm. tak jako svoboda jasně, ale tak techno nemáš asi pouštět nebudeš. Přesně. <laughs> Přesně, je to je to jako zajímavá hrana, po které se snažím pohybovat. Jo? Že já nemám problém uh, vnímat, co se lidem líbí a já chci dělat to, které se lidem líbí a nejsem jako alternativní v tomhle. Já mám ráda, když to lidi řvou, jsem lev, jsem ráda v centru prostě toho dění, centru pozornosti na pódiu. Jako, dělá mi to dobře. Už se to nestedím říct. Uh, ale zároveň nějaká hranice vkusu, nebo toho, co fakt chceš dělat, co už jako za hranu nějaký autenticity tvojí, si myslím, že prostě si to, mě to pomáhá si to hlídat, tu hranu, to, že se můžu cítit v tom svobodněji trošku. Já bych furt nebyla asi spokojená, kdybych jako jen tady prostě dobře zainvestovala jinde a jako děla si úplně co chci, ale lidi by to nezajímalo. To mm, to není to řešení. Takže seš trošku, a ty jsi říkala, že už se nestydíš to říct, že seš trošku a to ego prostě potřebuješ mm -hmm. nasytit, řekněme. Jo, jako nevím, jestli je to je úplně jako čistě to ego, ale je to prostě nějaká forma toho, že já dělám, co mě naplňuje. To není proto, že oni mi tleskají o jako sobě a to mi dělá dobře a je mi jedno, co bych tam dělala, hlavně, aby mi tleskali. Chápu, chápu. Ale mám ráda, že mi tleskají za něco, za čím si stojím. <laughs> to si myslím, že je ten rozdíl. Mm -hmm. jednou za mnou přijela jako holčička po koncertě a říká, já bych taky chtěla být slavná. A bylo jí třeba jedenáct. říká, no, tak já jsem začínala v rok později než ty. A říkám, proč bys chtěla být slavná? Tam je důležité to, proč, jako ta sláva, pokud je, tak má být nějakým důsledkem něčeho, co tě mm -hmm. baví. Vytváříš nějaké hodnoty, jak by rádi říkáme. <laughs> Ale Není jako tím důvodem, proč to děláš, to jinak můžeš jít na party a ukázat víc, než chceš, ale budeš slovný. jako, to asi není ten účel, hmm, hmm. Ale ego, hele, mimochodem, ego je vtipná, my máme takovou hru, to vám pak řeknu později, až to nebude na kamery, ale je to zajímavá hra, kde si máš představit na poušti kostku. Představ si na poušti kostku, co vidíš? Uh, nevím. <laughs> <laughs> OK, nechceš mi vzpomínat, rozumím. Ne, asi první napadla ledová kostka. ne? ledová to, kostka, no. OK. A jak je velká třeba? Uh, je malá. Je malá. No. Takže a, můžeš rozpouští, a, rozpuští, a rozpouští, se. Ano. Zajímavý. Skvělý, skvělý. Hele, já jsem na poušti měla docela velkou kostku, ale byla plišová. Takže ji můžeš různě ohýbat. OK. Uh, lidi kolem mě měli hrací malou kostku v písku. Někdo měl úplně obrovskou zlatou kostku ve vzduchu na té poušti. Ta kostka má symbolizovat ta tvoje ego vlastně. Okay. Jako psychologická hra, nevím. Ale u mě to docela sedělo v tom, že je relativně velký, to ego, ale je fakt hrozně tvárný. Je prostě plišový, můžeš si s tím hrát, jak chceš. Okay, takže moje ego je, je spíš menší. Je Komický. Dobře. Ne, je spíš menší, hledový, rozpouští se ale. Dobře, hmm, hmm, no. Tak já, ale taky to může být úplná blbost. Já zajdu, tak, já zajdu na terapii a uvidíme, uvidíme, co z toho, co z toho vyleze. A tohle je něco, co jste, jste jako by provozovala, abyste se zjistili. Jo, v kapeli celý jsme to jeli všichni, bylo to hrozně vtipný. Tam je víc kroků totiž, ale um, to docela, jako myslím, tohle zrovna docela sedělo, no. Uh, je ta plišová kostka, já si měla i hrací. Velká hrací? Prostě plišová kostka. <laughs> no, tak to tak nějak symbolizuje asi moje ego. Já se s ním snažím umět jako pracovat samozřejmě. Vím, že ho mám, každý z nás ho má, ale... Um... No jasně, já myslím, že jednou jak, jak uh, přece jenom seš na těch podích už hodně dlouho a ten zájem o tebe je hodně dlouho. Já myslím, že to člověka musí nějak... Tvarovat, že jo? To, aby mm -hmm. se z tebe nestal ten kretén a v jiných, v jiných ohledech možná, mm -hmm. tak to je taky jako cesta. Není to automatický, že uh, že se prostě nezblázníš před, před tím, že tam je na tisíce lidí a všichni ti jako tleskají a jsou vlastně šťastní, že tě vidějí a tak podobně. Tak jako nevím, aby ti tohle nestouplo nějakým způsobem do hlavy, to je taky proces, že jo? To není, to není samo o sobě. Nebo Tyjo. možná musíš být šťastná povaha na to. Ty jo, já jsem tohle měla hrozně vždycky asi od těch rodičů, když si uvědomuješ od začátku tu konečnost toho, že to není navždy. A že když jiná zpěvačka vydala lepší písničku nebo prostě se víc lidem bude líbit, tak budou tleskat jí. Jako. Hmm. To je hrozně, je to, je to... Není to tak reálný, jak se zdá, podle mě. Takže jsem musela jen uvědomovat to že, to, že to není navždycky, že to vyžaduje nějakou práci a že to wow tleskání je jenom nějaký části tebe, kterou ty se rozhodneš prezentovat. Okay. Ale ty lidi mě neznají. Tak jakože a je to, je to tvoje tvář teda? Nebo je to, je to, jedna z tvých tváří je ta je koncertní? Na, jo, jo, určitě. A já se tam cítím jako stoprocentně sama sebou. Ale je pravda, že uh, lidi neznají to, jaká jako ty, ty minusy, oni vidí spíš asi ty hezký věci, mám pocit. Jako, nevím, jestli to rozumíte, co chci říct, ale to občas prostě, že, že doma prostě, mám tyhle ty nedokonalosti, tohle, tohle, tohle dělám blbě, v práci, ty, co není vidět, ty kancelářský třeba dělám tohle, tohle blbě. Kdyby všechny tohle viděli jako celý ten pohled, tak Ale všichni děláme něco, blbě. a nebo naopak, že jo, zase to lidský, všichni děláme něco blbě. no, jasně, to e, Doma a jinde. Je. To by znělo hrozně blbě. Jak ne, dělám, jako, já, já, myslím, že, já, myslím, že, já myslím, že to ego, jako. Ano, no, prostě, ale prostě, tady. Myslím, že, že prostě je to jenom uvědomit si, že netleská jako tobě, jako týmu celku. Není to prostě, když mě můj, můj muž pochválí a vím, že mě zná se vším všudy, i se vším nejhorším, co jsem, a řekne mi, to je fakt super, to udělá dobře. Tak má to prostě jinou váhu. Yeah. A to nechci vůbec jako říkat, že si nevážím toho potlesku. Já jsem za to strašně vděčná a moc si to užívám, jenom. To si já říkám vnitřně, abych právě nezblbláznil z toho, jestli mi rozumíš. Mm, no, As nevím, ale asi jo. Uh, no A když se podíváš zpětně, uh, je nějaká hudba, kterou si třeba dělal, na kterou se teď díváš zpětně a říkáš si, ty tohle, to byl hrozný text, jako to jsem tehdy zpívala, a vlastně jako mě to zpětně, nevím, uráží, nebo mi to přijde jako hloupý. Mm. Nebo naopak si říkáš, za vším si stojím, protože jsem to všechno byla já v nějakých fázích a ty fáze se možná jako změnily, ale byla jsem to já. Odpověď B, správně. <laughs> je to prostě, jak říkáš, e, protože e, i dneska my vlastně občas máme tendenci spochybňovat nějaký třeba starý filmy, nebo e, říct, že to je jako nekorektní v dnešní době. Ta doba je jiná, už se jako vyvíjí, ale v té době to bylo fantastické. Dneska, jak na Matrix třeba, tak prostě Matrix e, není... Jsou filmy, které už jsou jako udělané s, s těma efektama mnohem líp a už když se na to budeš dívat skrze to, jak tam ty efekty jsou udělané, tak se z toho nepokakáš. Jako. Ale prostě tehdy by to bylo naprosto něco neuvěřitelného. Hmm. A pro, pro, mě to takhle trošku jako je analogie s těma písničkami. Já si prostě neotevírám, jako měli jsme mě vůbec rád a říkám, že to je blbý, tak co jsem zpívala, to bych dneska nespívala. Já by, jasně bych to dneska nespívala, ale bylo mi 12 a v té době to popisovalo, kdo jsem, jak jsem, jaká byla doba a a naprosto to otevírám jako první stránku v památníčku, zaspívám si z s radostí na, na pódiu a důl, jako v tom památníčku dál. Vůbec to není jako, že žež tohle je hrozný, to by nebyla. I když mám jako dvě věci, dvě písničky, které jsme udělali pod nějakým tlakem, který jsem tehdy mu uhnula, protože prostě jsem byla mladá, a štvou mě já a nehrajuje. A prostě, to jsou který? No, ty jo, jedna reklamní. Okay. Jedna reklamní díky té reklamy se mohla mít prostě svůj velký koncert k osmnáctinám a tak dál a prostě bylo to provázané, takže mi to bylo správně jako vysvětleno, že je to fajn udělat, ale ta písnička prostě je hrozná. Takže uh, tohle už bych třeba dneska neudělala. No. Hmm. no ty si zmiňuš, zmiňuješ, často svoje rodiče, kteří uh, jsou pro tebe zjevně hodně důležití a byli hmm. pro tebe hodně důležití v té kariéře. A když jsi říkala, že jste někdy v 11. podepisoval nějakou první smlouvu, tak to je taky věc, to je taky místo, kde se ta kariéra vlastně mohla ohnout jako úplně špatně, že jo, nebo mohla, mm -hmm. protože to je vlastně hrozně důležitý asi moment pro tu mladou zpěvačku nebo zpěváka nebo umělce nebo hudebníka, to je jedno, protože to jak to bude dál vypadat, a to jestli mm -hmm. jeho prostě ta firma přišla účtě bojebe nebo ne, mm -hmm. a nebo to jak ty rodiče, ale můžou mít různé záměry, protože to se taky občas ano. stává, že jo, to tvoje zjemně neměli. Tak to je strašně důležitý moment. Jo. Jak se tohle tehdy vlastně řešili? Nebo jak jak ta diskuse probíhala? Každý den se mě táta ptal, jestli fakt chci zpívat. A já jsem mu říkal, že jo. A vysvětloval mi, že právě se to váží s nějakým závazkem, odpovědností. Vysvětloval mi pojem z odpovědnosti v jedenácti, Vysvětloval mi, že v pátek, když si řeknu, že chci do pizzerky s kámoškama, že prostě, když budu mít koncert, tak budu muset tam jet, že to není jako, že se mi nechce. A. A to, jako, že se to váže z nějakou mediální pozorností, to jsme si nebyli asi schopni představit vůbec. Takže na to mě nepřipravovali tolik, ale spíš na tu odpovědnost, jako, že se někam jede, fakt se musí odspívat, prostě zodpovědně se stavíš i k tomu, abys ten hlas měl na ten koncert a tak dál. Takže o tom jsme vlastně denně nějak mluvili rok. A když jsem furt říkal, jo, já to chápu, už se mi neptejte, prostě chci zpívat, jako jo, prostě bude koncert, tak tam pojedu a tak dál. Tak, tak uh, oni ten rok vlastně řešili tu smlouvu právě, aby byla nějakým způsobem pro mě, uh, aby mě prostě nikdo nedonutil v 15. okamžitě se svlíknout někde prostě v klipu. Uh, tak uh, tak to táta hlídal a hlídal to, myslím, skvěle. A jsem mu fakt za to vděčná hrozně do dneška. A, a šlo se na to, no. A nějak to vyšlo. No a když říkáš, že tě ne, nepřipravovali na tu mediální stránku, hmm. na tu na tu pozornost, tak uh, zároveň to, že ty si vlastně už jako poměrně mladá byla před lidmi a byla si uh, a tak asi, jak to je, prostě je hodnocená a hmm. kritizovaná a chválená a byla si trošku ten objekt uh, v tom horším slova smyslu vlastně, hmm. tak uh, jak tohle vlastně na tebe působilo tehdy, jak když se podíváš na tu Evu Farnu, který bylo třeba jako 15, 16, což je jako věk, který je složitý pro všechny. Jo. Tak a tahle Eva Farná najednou prostě je před lidma a ty říká jako spoustu různých věcí, jak křičí na ní spoustu různých věcí a mají různé narážky, protože lidi jsou jako vlastně hrozný v podstatě, když na to přijde. Tak um, jaký to bylo? Hmm. I děti bývají hrozný vlastně v tom období. Hmm. Jako, jako, napřímo ti to vpálí. Ale já jsem naštěstí měla dobrý ty spolužáky a byly podporující. Pamatuju si, jak jsem chodila, asi to bylo těch 15, i vlastně blbost, 13, 12, 13 let jsem pak měla začátky, kdy jsem chodila třeba hrát na takové ty jako diskotéky. Prostě měla jsem vůbec rád tady jako nějaký rádio, má svoji akci, Eva tam zaspívá s half playbackem, což znamená, že máš cerečko s hudbou a ty zpíváš živě. A, a teďka ty lidi začaly řvát u kozy třeba. <laughs> a můj táta tam prostě stál vzadu a, a říkal, tak tohle ne. Mm -hmm. A ty diskotéky jsem zahrala asi ty jo, čtyři, nevím, nic takového. A táta řekl, tak tohle ne. Takhle mě odvedl přes to publikum, řekl tomu manažerovi, že takhle to vypadá nebude a že si v tom chce pokračovat, musíme najít jinou cestu. A já jsem mi řekla, že mi to nebaví s tím cerečkem, že jako kapelu a, a, vlastně jsme k tomu jako přešli rovnou. Takže to, to bylo takový jako No a tohle se pak už máš pocit neopakovalo, že i, i, když jsi pak byla s kapelou, a teď neříkám, že lidi mají řvát zrovna to, co no, jasně. řvou, jako lidi na diskotékách, no, no. nebo já nevím, jaký, to je jedno. Ale, ale tak lidi jsou pořád jako stejný, že jo? No. Hele, no tak byl to nějaký proces jako srovnávání se s tím a já už to beru tak jako velkou součást sebe a toho svého vývoje, že už... Uh, si nepamatuju ani ty špatné věci, jenom vím, že jsem nějakou dobu třeba nechtěla chodit do školy, že jsem jako třásla ruka, že někde o něco psali, jsem nedokázala pochopit, jak někdo, protože se jim nelíbí písnička, měli jsme mě vůbec rád, jsou schopni říct, táhnit táhně ty píp zpátky do Polska prostě. a prostě tyhle ty věci. Nebyla jsem to schopná vůbec pojmout. To byla ještě éra těch blogů, jako, je, je, je. že nebyly sociálně ale blogy. <laughs> Stará. A prostě uh, tohle si tak nějak. Já jako si to No, blogy. A já, já, jsem asi vlastně nějak byla to schopná přejít tím, že jsem měla tu podporu doma, no? tu rodinu, ty kámoše ve škole, že byly super. A... Měl jste někdy třeba nějaký jako psychologický, terapeutický uh, momenty, že když mm. říkáš, že jsi třásla ruka a nechtěla jsi jít do školy, tak to je takový ten moment, kdy někdo řekne, OK, tak tohle sami možná nezvládneme, potřebujeme, aby jo. ti někdo pomohl. Mm, to, to, tam nebylo, tohle to vůbec. Jakoby já jsem fakt měla ten kontakt s rodičem, který mi to jako vysvětlovali furt, který mi pak přestali dovolovat číst ty komentáře. Fakt mi to zablokovali vůbec, jsem nemohla jako k tomu. A já jsem si pak uh, našla psychologa, až později sama, pojezd jiných důvodů, kde jsem si samozřejmě vracela do toho dětství a řešila to, proč jsem objekt pro lidi a proč, když mám, uh, že jinou postavu, než byli lidi zvyklí z uh, časopisů, že by teda člověk, který vystupuje v médiích, měl takhle vypadat. Tak to taky je samozřejmě nějaký proces, který jsem se jako musela projít e, s psychologem, ale bylo to úplně skvělý. A došla jsem se k tomu sama a naprosto preventivně. Přišla jsem tam a říkám, hele, tohle mě štve, myslím si, že není úplně zdravý jako začít být e, v ledáčku médií od 12 let. Myslím si, že tam může dřímat nějaký bubák, prostě, který nechce, aby mi nějaký nepříjemný moment mého života. Pojďme si to v klidu, prostě rozebrat, dokud je to zdraví. Okay. <laughs> a a chodila jsem naprosto takhle preventivně. A to bylo v kolika? A, to bylo. Fakt ti to dalo to, že jsi řekla zpětně OK? Uh, <laughs> Pěkně ne. Nějaký vhled. Uh, vyřešilo mi to úplně jiné věci. Okay. Takže vy mi tady budete říkat, že já mám právo si dát jenom, jenom salát, ty tak tady koukejte si tam kachnu prostě. A před váma, a s to tady před váma. A jako červená nabíka. Což si jenom jsem si ubližovala sama sobě v podstatě. Holka, která nemá plastiky, která prostě někdy to má, má víc kilo, někdy má méně kilo, ale je prostě normální. A mi to přijde jako dobrý normalizovat normálnost vlastně. Prostě vím, že se tyhle ty věci týkají i jeho, takže se o tom rozhodujeme vlastně spolu nějakým způsobem řekl, ale kdy jindy než teď. Prostě. Jsou lidi, kteří ten vztah udržují spíš, mm. protože ta pozornost prostě nějakým způsobem je pro ně výhodná. To je podle mě takový jako starší přístup. Myslím si, že to tak bylo kdysi. A dneska už fakt jako zlomem těch sociálních sítí, kdy ty ten kontakt s fanoušky máš bezprostřední. Mm. Tak a můžeš ukázat soukromí, jakkoliv ty chceš. Tak ten bulvár prostě... Já, já tam mám prostě trošku to, že byli na mě fakt jako o, neohleduplní v mém křehkém věku. Že na mě útočili jako těma a fakt jako hnusnejma věcma.